Да. Там далеко, ну да. Immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose. My nejsme žijí spolu? Ne. Já jsem neslyšel tu debatu, že spíš na té dětské posteli. Cože? Mě jak ušlo. Máš tady telefon nebo ne? Já vím, to je 6-0-1-6. Tak jednoduchý jako v Praze, že? Stále jste to svatí se svá prdá, to bych poporec mohl vidět. Super. Depending. Jen nám řekne, že nic takového tady není. Ne? Že už to zbořili před. Co když nestalo? Kámo, tak jenom kluci, že se dostali na mě. Kteří to neznají. Pojď na chvíličky, aspoň asi jo, že? Tak jedem do... Tak tam bude. Večírek začíná. Tak kam jedeme? Tak jo. Díky Berkovi. To ušetříme na tom basu, ne, když ty vody. Poprvé. Já si nemá, ale volat. Už volá někdo. Kam zorá, prosím tě. Nobody knows. Nobody knows.
překvapil, nebo to někdy fake na neví. Internetu. Že nikdo nic neví. To bylo přes... U nás jsou by dva výjde asi. No jde ne, on říká, že by... Co? Že tam zkusil otevřit kamerát. Jde jim, tam je dokonce 45 metrů, je 134 metrů. Ale už tam volá. Dívej. Ten druhý zkoumá ten náš papír, ale nechápe. Vidí poprvé češtinu. Takže mám tady B&B in hostel, ten je 45 metrů odsaď, tě room si tam. Did you call them? Yeah. And they know about us already. They will call them. Že zavolat teď. To by se mi to líbilo. Červený dům? Ok. To je nice park, to. No, Chinatown. No, je to je Chinatown. No, je to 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 No, ať nám z toho neuděláš kabriol. Konečně teplo, ty vole, už nám vlezly prsty, střehly nohy. Yeah.